Už několik let jsem sales leader a mám tak skvělou příležitost tvořit, vést a motivovat svůj tým k dosažení prodejních cílů. Největší výhodou je flexibilní pracovní doba a tak mám spoustu času na svou rodinu. Zeptala jsem se pár kolegyň a kolegů, jak to mají oni. Já jsem lídr, protože si chci budovat svůj tým a být blíž Avonu a mít prostě ten Avon ve svém životě. Avon ukázat světu a být s ním venku a být s ním všude. Na to se těším hodně. Ahoj, já jsem Karolína a dělám vlastně sales leaderku Avonu. Dřív jsem byla Avon Lady a teďka nedávno jsem byla plnoletá vlastně, takže jsem začala dělat funkci sales leadera. Jsem hrozně ráda, že to dělám, vlastně baví mě to. Mám hrozně ráda kosmetiku, chodím i na kosmetickou školu, takže to mám vlastně i jako ke svým oboru. Je to pro mě i takový přivýdělek k té škole, což je super a zároveň mi to baví, takže je tím spojený příjemný s užitečným. Tím, co dělám, vlastně se snažím zpřístupňovat Avon mladší generaci, vlastně holkám v mém věku. A myslím si, že je to super, určitě je Avon skvělej. Sales leaderem jsem se stal kvůli tomu, když jsem to viděl u mé ženy, tak mě naplňovalo a dávalo mi takovou tu jistotu, ta volnost, ta časová náročnost, zároveň nenáročnost, komunikace s lidma a úplně jiný odvětví, než je moje práce. Dává mi to svobodu, komunikace s lidma jinýma, než v mé profesi. Sales leaderem jsem se stala asi tak před 15 lety, v podstatě v době, když jsem odcházela do důchodu a protože já jsem velmi akční, tak jsem potřeba stále něco dělat. Já to mám spíš jako koníčka, baví mě to a jsem ráda v kolektivu a i ráda dělám lidem radost. Avon Lady jsem dělala jenom pár měsíců a pak mi byla nabídnuta pozice sales leadera, tak jsem si řekla, že to zkusím. Líbila se mi finanční nezávislost, časová nezávislost, jelikož jsem měla malé děti, byla jsem na mateřské dovolený. A tahle práce se mi moc zalíbila, našla jsem si tam spoustu přátel a hezký finanční výdělek. A sales leadera bych dělala do teďka, když by mi nebyla nabídnuta pozice zónové manažerky, na které jsem ve sezóně 2095. Být sales leaderem u Avonu je obrovská příležitost. Být u firmy, která je nadčasová, člověk se zde nenudí, stále máme něco nového, lepšího, inovativního, jsme vždycky o krok napřed a ta práce mě velmi baví, protože jsem v kontaktu s lidmi, můžu předávat své zkušenosti a mít radost i z toho, jak se rozvíjí můj tým. A on dává příležitost opravdu každému, kdo chce v životě něco dokázat, něčeho dosáhnout a dává nám k tomu všechny možné nástroje, které žádné jiné firmy nemají, jako je třeba Avon Grow, Avon On, mobilní katalog, virtuální zrcadlo, je za mě absolutní vždycky. Určitě doporučuji vyzkoušet si pozici sales leadera, protože věřím, že vás tato práce bude bavit. Avon podporuje úžasné projekty jako boj proti rakovině prsu, stará se o nás ženy jako celek.